Yu Hangxiangti. Nefritový císař, známý také jako Yu Veliký nebo prostě Yu, byl jedním z nejstarších vládců golské soustavy. Lord Yu je považován za jednoho z rozumnějších vládců soustavy, který udržuje svou říši stabilní díky kombinaci pragmatismu, bezohlednosti a osvíceného vlastního zájmu. Yu je pragmatický a praktický Gold, který není trestajícím vládcem. Je nejstarším z Goldů a někteří by řekli, že je ze všech největší. Lord Yu mluví s okamžitou autoritou, ačkoliv jeho hlas neustále podbarvuje podráždění. Zřídka kdy ztrácí nervy a odvetná opatření nařizuje jen tehdy, když se domnívá, že to poslouží jeho dlouhodobým zájmům. Během první goldské dynastie Yu aktivně podporoval Ra, protože držel ostatní vládce soustavy na úzdě. V jeho soupeření s Kronosem konflikty mezi nimi obvykle končily patem, a to i přes Kronosův impozantní vojenskou sílu a zdroje. Prchlivý agresivní Kronos často dělal pošetilé tahy, kterým Yu dokázal čelit prostřednictvím lepších strategií, avšak kvůli svému konzervatismu Yu nedokázal využít příležitosti a Kronose zabít. Kromě toho byl Kronos často v konfliktu s ostatními vládci soustavy a nikdy nezískal jejich podporu, což Yuovi pomohlo. V poslední době byl Yu v konfliktu s Morrigan i Olokunem a díky použití vyšší síly a strategie zůstal vítězem. V dávné minulosti měl pod svou kontrolou 4 goldské královny, všechny kromě jedné zemřely stářím. Královna Xivan Gmu, zbývající královna, která je příliš stará na to, aby se mohla rozmnožovat, si stále zachovávala důvěru a respekt. Yu měl prý také až 100 konkubín rozptýlených v jednotlivých panstvích a na každé z jeho planet se nacházeli adoptivní ličtí synové, kteří měli v době jeho nepřítomnosti na starosti jeho záležitosti. Jeho biologické děti byly jmenovány spíše na kulturní a politické posty, než na vojenské či politické pozice, čímž se skutečná moc nedostala do jejich rukou. Jeho Jafové mají ve srovnání s prvními muži a generály jejich Goldů mnohem větší volnost, ale očekává se od nich, že dosáhnou více. Aby zajistil, že do jeho říše neproniknou jako špioni žádní javští přistěhovalci, povyšuje do pozic vyšších než hodnosti kapitána pouze ty Jafy, kteří pocházejí z jeho vlastní říše. Mezi jeho vyšší důstojníky je většina těch, kteří se s Lordem Yu osobně znají od dětství. Do svých pozic vybíral osobně po prověření u jeho prvního muže a získání jeho souhlasu. Díky mimořádně přísné kontrole, kterou Lord Yu zavedl nad chováním a kontakty vojáků, se Tokrum nepodařilo proniknout do jeho sil a předpokládá se, že jeden tokerský agent přeběhl do jeho armády. Lord Yu je schopen páchat brutální činy, ale k udržení pořádku ve svém panství raději používá úplatky a odměny. S tak rozsáhlou říší, jako je jeho, je to efektivnější strategie pro udržení pořádku, která mu umožňuje šetřit čas a zdroje na jiné, naléhavější záležitosti. Využívá také vynikající technologie, které má k dispozici, aby ovlivnil produkci potravin a zemědělství svých poddaných. Lord Yu svým poddaným buď odepře, nebo poskytne pomoc, čím si získá lojalitu obyvatelstva. Lojální nebo poddajní poddaní zažívají rekordní úrodu a problematičtí nebo vzpurní poddaní mají své zásoby potravin a vody značně omezené. Tím, že dal najevo, že takové praktiky nejsou mezi ostatními vládci soustavy běžné, si zajistil dobré vztahy a lojalitu všech svých poddaných. Od nejnižšího důlního dělníka nebo zemědělce až po nejvznešenějšího Jafu. Armády Lorda Yu jsou obrovské, čítající přes 1 000 000 Jafů a flotilu 16 hataků. Protože jsou jeho světy propojené dobře naplánovaným výběrem dopravních koridorů a satelitů, učinil je mimořádně obrany schopnými a proto je velmi obtížné dobít přímým útokem. Protože Lord Yu žil v době války Goldů proti Asgardům a jako jeden z mála z tohoto konfliktu zůstal, je vůči nim nesmírně ostražitý. Lord Yu odmítá podceňovat technologické a taktické schopnosti Asgardů a je silným zastáncem strategie, která se vyhýbá přímé konfrontaci s Asgardy.
Yu byl spolu s Kronosem a Nirty součástí delegace, kterou vládci soustavy vyslali, aby vyjednali vstup Země do Asgardské smlouvy o chráněných planetách. Částečně smlouvu podpořil, protože jeho zájmy již nezdíleli v této oblasti Mléčné dráhy a směřovali k jiným výdobytkům. Poté, co SG-1 odhalila zradu Nirty s cílem zabít Kronose, se Yu nechal přesvědčit, aby Zemi do smlouvy připustil a také jim dovolil ponechat si své hvězdné brány, které měly původně jako podmínka smlouvy propadnout, ačkoliv spolu s Kronosem poznamenali, že všechny SG týmy, které by se ocitly na planetách ovládaných Goaldy, by byly při případném zajetí bez milosti potrestáni. Po smrti Apophise, Kronose a Herura patřili Yu k vládcům soustavy, kteří se s ostatními zapojili do boje o ovládnutí mocenského vákua. Udělal kroky proti Olokunovi, ale brzy začal trpět útoky neznámého protivníka. Když se vládci soustavy shromáždili, aby konflikt ukončili, Osiris, který si nedávno získal respekt Goaldů, dorazil jako vyslanec jménem Anubise, kterého odhalil jako toho, kdo za útoky stojí. Yu byl jediným ze 7 přítomných vládců soustavy, který hlasoval proti Anubisovu znovu získání jeho bývalé hodnosti vládce soustavy. A byl jediný z nejvyšší rady vládců soustavy, která ho původně vykázala. Dr. Daniel Jackson, vydávající se za jeho lotára, Jarena, se pokusil využít Yu v Teltak k únosu Osirise, aby osvobodil jeho hostitelku Saru Gardner, ale Yu na ně narazil. Osiris bodl Yua nožem, ale Yu přežil a vyhlásil Anubisovi válku. Když Tielk vedl nájezd na P3X-042, jeho Jaffové Tielka zajali. Yu si všiml, že Tielk není z těch, kteří slepě následují druhého, a dovolil mu odejít bez úhony poté, co odhalil zradu Ktana, nového vůdce Jaffské rebelie, což Tielka donutilo k výzvě Ktana v Jomaseku. V důsledku čeho už se dozvěděl, že Ktano je ve skutečnosti Gold Imhotep. Když byl plukovník Jack O'Neill zajat Bálem a odveden do jeho tajné pevnosti, SGC kontaktovalo Yua s informacemi o ní, protože vědělo, že na pevnost zautočí, protože Bál jí a svůj antigravitační výzkum skrýval před ostatními Goldy. Ve zprávě požádali Yua, aby se nejprve zaměřil na generátory energie, aby O'Neill mohl uniknout. Yu vyslal k pevnosti své ataky, bombardoval jí z oběžné dráhy a vyřadil z provozu nejprve generátory energie, jak byl požádán. O'Neillovi se díky Yuovu útoku podařilo uniknout a Bál opustil pevnost, která zůstala těžce poškozená, dokud se SG-1 o rok později nevrátila na nájezd, při kterém byla zničena. Yu pak strávil následující rok zuřivým tažením proti Anubisovi a nakonec se mu podařilo proti němu sjednotit ostatní vládce soustavy. Síla sarkofágu ho však začínala opouštět, až dosáhla bodu, kdy už nebyl schopen přijmout nového hostitele. Yu začal trpět pocitem senility a vydával nesmyslné hloupé rozkazy, které mohly ohrozit tažení proti Anubisovi. Jeho první muž, Ošu, zase musel převzít kontrolu nad říší svého pána, aby ji uchránil před pádem do anarchie. A když Bál převzal vedení sjednocené aliance vládců soustavy, Ošu souhlasil, že bude Bála poslouchat, dokud jeho činy povedou ke zničení Anubise a zlepšení situace na území jeho pána. Když Bál ovládl kůl bojovníky, Yu se vydal s Kamulusem a Materasu a se svým prvním mužem v druhé delegaci na Zemi, aby je požádal o pomoc při porážce Bála. Během jednání se opět projevila jeho senilita, když se domníval, že vládci soustavy stále čelí Anubisovi. Yu a Amaterasu odešli s prázdnýma rukama, zatímco Kamulus hledal azyl. Během následujícího roku vedli Amaterasu a Yu tažení proti Bálovi, zatímco ostatní vládci soustavy padli. Uprchli nebo se vzdali. Na setkání na vesmírné stanici Hasar vyslal Bál svého podřízeného Selketa,
aby vyjednal kapitulaci nejvyšší rady. Přišel replikátor Carterové, který se vydával za Samantu Carterovou, a probodl Joovi hrudník a tím ho nakonec zabil. Tak, toto byla celá historie a příběh Joa, jednoho z rozumnějších vládců soustavy. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.